o tu ústavní stížnost. Ne, já se rozhodně podepíšu pod ústavní stížnost, která ve stavu legislativní nouze naprosto bere nehorázným způsobem důchodcům jejich nárok. Smím já? Ano. Já souhlasím s vystoupením Jiřího Rusnoka k penzím. Tam prostě jediná věta, kterou pokládám za nepravdivou, je, že se z toho paní ministryně nevykecám. Já myslím, tam bych o tom silně pochyboval. Jinak souhlasím úplně ze všichni, co řekl. Pane Kalousku.